get some tequila. Takže bazenadě vás vítám u dalšího videa a dneska tady mám Tomb Raider. Je to zkušební díl, jestli vás to bude bavit, každopádně. Je to o Lara Croft. Kdo si možná někdo se třeba ještě pamatuje ty starý verze, které byly jenom na PlayStation 1, 2, kde měla ještě Lara prostě jenom trojúhelníkový prsa, kostičková rácela a tak dále, tak tohle já si pamatuju, já jsem to hrála na PlayStationu a vůbec prostě já miluju prostě Lara Croft, je to úplně úžasná postava. A byla bych ráda, kdybychom si tady tu sérii natočili společně. Doufám, že se to nebude sekat, že všechno bude v pohodě. A rovnou se na to vrhneme. Když budou nějaký animace, tak budu potichu, jenom abyste nějak tak čekali. Takže tak. Varování, než se vůbec začnete koukat na tuhle hru, tak vám chci oznámit, že se tam objevuje krev, zprostý slova se tam objevujou, myslím, že ty postavy to tam říkají. Dále se tam objevují části lidské kostry, třeba lebky jsou tam, jedná se tam o zabíjení zvířat ze začátku hry, potom se tam zabíjí i lidi, takže kdo tohle nemá rád, prostě zabíjení, krev, nadávání a tak dále, tak rovnou vypněte tohleto video. Já jsem vás varovala, takže mě nenadávejte a užijte si video.
Tak, já doufám, že jsem v pohodě slyšet, já bych to možná... Tak, uvidíme. Takže, probudili jsme se s Larou někde uprostřed nějaký jeskyně. Teď si nejsem jistá, jak to přesně je, ale starší Lara Croft, tak je prostě britská archeoložka, je z bohaté rodiny. A tohle to by mělo být jedno z prvních jejich dobrodružství. Tvůrci se rozhodli, že udělají novou řadu Tomb Raideru, protože stará měla velký úspěch, ty na to PSPčko a tak dále. No, to bude bolet. Hodně. Já jsem tu hru dohrála, ale už asi před rokem. A teď, kdo nemá rád krev, zavřete si oči! Já tady to nemám ráda, tady tu scénu. Tak pojď, holka. Ty kráso, chudák. Já teď tu scénu fakt nemám ráda, to úplně prožívám s ní, chudák. No a ještě nejnovější, což je Rise of... Ty kráso, jsem se teď nepodívala. No, nějaký rituál. Já jsem se teď nepodívala na název, každopádně to určitě budete znát, pokud znáte Laru. A to se jedná, to je potom už je starší vlastně po tomhle ostrovu. Chudák. No, takhle, já jsem vás asi měla varovat na začátku, že... Ten, kdo nemá rád krev, duchy, střílení a tak dále, tak by se na to neměl koukat. Protože vlastně ta hra není o ničem jiném. Pak se tam hodně prozkoumává, to já vám budu stříhat, aby jsem vás s tím nezdržovala. Teda se s tím jako budeme pokračovat, ale teďkon v prvním díle bych to určitě stříhala. Do téhle jeskyně nás zatáhnul nějaký divný týpek. Asi nás chtěl použít nějaký rituál. Takhle. Na té lodi, co se... Je... Takhle, zapálit. Na té lodi, co jsme byli, tam s těma lidma, co jsme viděli na tom ostrově, tak to jsou lidi, který známe. A jsou to vlastně taky dobrodruzi jako my a hledáme chrám nebo město nějaký sluneční královny. To se všechno dozvíte dál. Boom. Jedná se tady... O zbraně, o duchy, jsme na opuštěném ostrově a tak dále. No, dozvíte se více. Mám zase tak opuštěný ten ostrov. Já jsem se lekla. Není. Magore, s tím malem rosto. To bylo fous. No, určitě jste si všimli, že jsou český titulky, což je dobře. Ne, nevrátím se. Přesně, jdeme dál. Ne. Tak. Hezký ten oheň takhle nahoru. O to. Šup, utíkej, utíkej. A běž, hanem, pokračuj. Tak. Určitě bych se takhle ve vodě nechtěla plazit, chudák. Já jsem hrozně ráda, že... ráda. Jsem hrozně ráda, že vývojáři chtěli udělat takhle novou sérii Tomb Raideru, protože to vypadá fakt skvěle. A jo. Když značkneme kvéčko, tak takhle vidíme, že nám svítí předměty, že s nima něco můžeme udělat. Tak. Jsem hrozně ráda, že to takhle vymysleli, že bude nová takhle série. Protože já to mám fakt hrozně ráda, ale tady tu mám radši, než tu nejnovější, která je. Ta nejnovější se mi moc nelíbí, ale taky si určitě chci zahrát. Ale tahle ta je pro mě lepší, nevím proč, já nevím jak vy, ale mně to připadá, že to hrozně křičí. Já si zkontroluju audio, radši. Tak, dobrý, to jsem slyšela jenom takhle nahlas já, vy to tam máte tak trošičku míň, ale to nevadí, myslím. Jo, tady já, hele, začátek si fakt jako pamatuju. Začátek si pamatuju do prvních asi 4 táborů a pak už od té doby to jde jako hodně stěžka a už si skoro nic nepamatuju, takže to prosím berte nějak tak s ohledem. Tak, vyskočíme takhle sem, hop. Já si to stěším na sluchátkách radši, protože mi umřou uši. Tak, super, takže teď se stalo to, že se tam dali ty ohnivý krabice a tak dále, co jsme zapálili, šup, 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 šup.
Tak. Tak to takhle projede, kde není ta voda. A utíkej, utíkej. Bum. No a teď začíná run. Run tour. Utíkej, utíkej. Na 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 na. Ne, tudy ne, tak ne. Vykrůcej, vykrůcej, na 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 na. Rychle! Jak čekané. Tak, nenaraz. Jo, to muselo bolet. Ty krása, bych tady úplně spanikařila, kdybych měla běhat takhle úplně po jeskyni. Jump! Dobře, utíkej, utíkej, my to zvládnem, holka, to bude dobrý. Everything will be okay. Jdeme, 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 jdeme. To je magor, tenhle ten týpek. Tak, tady to musíte držet, když to budete hrát. Já jsem to vždycky jenom jakože zmáčkla. A pak mi to nešlo, takže pak to máte držet. Takhle. Utíkej, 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 šup! Já bych jako nechtěla být Larou, to fakt ne, no. Hanem, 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 šup, tam, ne, tam. Tak, bych si fakt nedokázala představit, že bych takhle měla úplně šplhat a rychle, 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 tady, teď, tady, tak, jdeme, rychle, rychle. Jsme skoro v cíli, světlo na konci tunelu, utíkej, utíkej, na, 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 šup. Slyšeli jsme to? Ah, stihli. Chudák, jak úplně od krve. Já miluju tu grafiku, jsem tak strašně ráda, že se mi to neseká na tom počítači. Na bramboře. Dá krásný výhled. Tomb Raider. A je to. Takže tohle to vlastně bylo takový intro hry. Teď se dostáváme na ten opuštěný ostrov. Jak všude vidíte, tak jsou prostě lodě zničený, kusy letadel a tak dále. A my čím dál, jak budeme postupovat v příběhu, tak čím dál tím víc zjistíme, co se tady děje na tomto ostrovu. Já už si to sama moc nepamatuju, ale jo. Se lídat na ostrov. Já si myslím, že Lara je totiž mrtvá, ale to vám došlo určitě. Ty krása. No ještě potom utíkej, tyjo, mají sprinty na tom. Tak takhle... Ty kráso. To je bagore. Ty kráso. Jako já jsem říkala, že to hraju, ale jako, že jsem to hrála, ale jako nepamatuju si všechno, takže se nedivte, že jste v nějakých případech lekam. Protože já to s Larou docela dost prožívám, nevím, jestli je to špatně, ale nevím prostě. Chudák, tak má úplně propích to břicho. Jump. To, kdybych měla asi takhle propíchlý břicho, tak takhle asi nešplhám, no. Ale v celku v pohodě, řekla bych. Je to Lara, ne? Tak. No, tady je další letadlo. No, no. Tak to. Lara je magor, ale to už jako asi zjistíte. V této scéně pochopíte, že Lara prostě není normální člověk. Utíkej, utíkej, lespl, hej, dobře, vyskočlej, jdeme. Na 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 na. Skákej! Víš? Ne, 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 ne. No tak, no tak, no tak, no tak, jasně, jasně, já chápu. Hop! Chyce! Ty magory! Tak. Ne, ne! Dobrý, tak. Ty krása, dobře by jí to úplně srazilo hlavu, kdyby tam byla. No, fajně. Tak, kolik máme času ještě? Ještě v klid.
patrně další letadílko. Šplhání po stěnách, jasně, to znám. Šup. Potom, já mám Laru hrozně ráda v této sérii, protože jsem jen Batok super, to je taky postava. Je hezky zavodla úplně do toho. Protože ona tady první zbraň, jakou ona dostane, je luk a já luk úplně zbožňuju, to je nejlepší zbraň na tomhle. Takže tady už nic není, dobře. Tady? No nic, dobrý, tak. Tak, já jsem tam do toho kecala. Ne, pouští se! No to je jedno. Já jsem vám tam do toho kousek kecala do té animace, což mě mrzí, já jsem si to neuvědomila. A tam říkala jsem, že mám nejradši ten look, který uvidíte za chvilku, a to je úplně srdcovka zbraň.
Takže teď jste mohli vidět nahrávky, co tam natáčela sem. Byly to z té lodě, jak jsem říkala, tak to jsou ty její... srnka. To jsou ty její kamarádi, taky právě plujou takhle. No a oni pluli do toho dračího trojúhelníku a právě tady takhle ztroskotali, no. Můj luk už je tady. Ne, já jsem to jako zkoušela teď, jsem se hrála nedávno, hrála jsem fakt do toho 4. tábora asi. Máme jeden, tak jsem 3 tábory vlastně jako navíc. A s lukem se mi střílí o mnohem líp, i když to není žádná sláva, než s malou pistolkou, kterou tam potom dostaneme. S ní se mi úplně špatně střílí a můj luk je prostě nejlepší ze všech. Pozor. Tak. Já vím, že to zvládneš, ty jsi přece Lara. Jo, počkat, ne. Teď. Lara totiž ráda moc padá, je to tak vidět. Jo, jinak bylo zajímavé, jak ona hezky zapálala ten oheň, taky bych to taky chtěla umět. Takhle. Už je to tady. Funguje. Tak jo. Okay. Já myslím, že jsme už natáčeli dlouho. Teď je jenom na vás, jestli chcete pokračování z této série, že bychom ji třeba dotočili společně. Já s tím problém nemám. Teď je jenom na vás, jestli vás to bude bavit. Já doufám, že vás to bude bavit a že to budete chtít točit. A já se tady s vámi rozloučím a zatím čus.